Tak a pokud se nemýlíme, tady napravo by měla být ona ziskovka. Jsme tady, tak uvidíme. Tak mi to překvapilo, ale dneska jsou strašně moc rád, protože krásný, čistý, celý prostor je provoněný čistotou, krásná barva, prostě maximální spokojenost. Tak nám napište, jak dlouho to malování trvalo, můžete i vy vyhrát malování bytu za 10 000 korun.